Čau, vítejte u dalšího videa. Dneska tady máme Call of Duty Black Ops 4 Blackout Battle, což je Battle Royale do Call of Duty. Jestli nevíte, co to je, je to prostě klasický Battle Royale, který je trošku pozměněný a včera jsem ho hrál na streamu asi 3,5 hodiny a je naprosto skvělý. Já vám říkám, že je naprosto skvělý, hru jsem si předobjednal, předobjednávku rušit nebudu, protože prostě ten Battle Royale mi přijde naprosto skvělý, objednal jsem to na PCčko. Teď ta beta probíhá na P4 od 10. do 14. a od 14. do 17. je pak na Xbox a PCčku a 15. začíná open beta na PCčku, takže od 15. do 17. můžete hrát všichni na počítači. Takže asi nebudu nějak zdržovat, můžete vidět, že hraju solo, projdem si nějaký ty základy, ukážu vám, co na té mapě je třeba zajímavého, jak vypadá zóna, jsou tam zombíci, takže si ukážeme i ty. A můžeme si takhle na začátku vybrat nějakou postavu. V Blackoutu tady máme jenom jakoby mojí a pak tady ostatní jsou zamčený, třeba Mason, Znov, Menendez a takhle jsou zavřený, pak tady máme postavy se zombíků, což je taky docela cool, takže ty jsou taky zamčený bohužel a pak jsou tady všichni postavy jakoby z mulťáku, za který můžeme hrát. Já jsem hrál za Firebreaka, takže si vemu Firebreaka, ten mi přijde naprosto cool. Samozřejmě můžeme hrát squady, duo a solo, což je pohoda, můžeme si i filmnout ty squady, jestli chcete hrát s random lidma, většinou všichni random padají jinam, takže to je úplně zbytečný. A nebudu zdržovat, jdem se na to, mapa se skládá z takových nejznámějších map v kotku, je tam Nuketown třeba a uvidíte sami podle gameplay, je to ve 4K, nezapomeňte čeknout ve 4K. A ještě než začneme, nezapomeňte čeknout G2A, dole máte odkaz, čekněte, máte tam velmi levné hry a můžete si tam koupit i třeba tohle kotko, myslím, že tam je ve slevě dokonce. Deploy, jdem se na to podívat. Zatím jsem ještě chtěl říct, v betě je zatím 80 lidí na serveru, ale v plné hře bych mělo být 100. Ale někdo mi zase psal, že bych tam mělo být 115, takže netuším. Ale teďkon z beti je 80 lidí, ve fulku jich bude minimálně 100. Tak jo, teď padáme takhle do lobby. Tohle je lobina, kde začneme a budeme prostě čekat. Takhle vypadá mapa té hry. Tady můžete vidět, že je Nuketown Island vlevo. Máme tady nějaký construction site, estates, hydrodam, train station, asylum a tak dále. Prostě můžeme mapu, samozřejmě můžeme označovat, kam půjdeme. Já když letím takhle, tak bych se mohl podívat sem takhle. A hraje samozřejmě ve first personu, není tady žádný third person a teďkonc jdeme na helikoptéry, které jsou udělané docela dobře. Ta hudba, kámo. Jako z toho, co jsem to hrál těch pár hodin, tak si myslím, že tohle bude velký battle royale. Jakože to bude fakt velký. Protože se jim to fakt jako povedlo. Hodně se jim to povedlo. No já si počkám, doletíme tamhle, já koukám, jestli už vidím zombíky, nevidím. Protože zombíci jsou vyznačený takovým jako velkým světlem do vzduchu, prostě jaká jedna velká čára. A ta vlastně čára je přímo taková ta bedna se zombíku, jak ti dávala random zbraně. Takže ta tam je, ale ty, aby si ji vybral, tak musíš jakoby pozabíjet ty zombíky. Nebo nemusíš je pozabíjet, ale oni půjdou po tobě, takže je dobrý je zabít, než prostě půjdeš k té bedně, protože tě pak umlátí. No nic, takhle padáme wingsuitem. Tam doletím jak pán, úplně v pohodě. A zkusíme najít nějaký pořádný loot. A zkusíme ty zombíky, já vám je chci totiž ukázat. Oni jsou fakt jako, to mě přijde zajímavý v tom Battle Royale, ty zombíci. Hraj se to pěkně, FPSka jsou na konzoli krásný, hrajou to na P4 Pro, jak můžete vidět z toho 4K gameplaye. Takže tady žádný FPSka nejsou vůbec problém, jede to všechno úplně krásně. Tak já doufám, že se mi nikdo nepadá. Já nemám žádný loot, je tady něco? Tam nemůžu, nebo můžu a možná mi to nejde odevřít. Jo, máme tady Fast Magazine, máme tady Sauga, další Fast Magazine, vemu si, tuhle zbraň, ta je na sedmičkový, tu docela chci. Nemluv na mě furt. Pětkový náboj, možná bych si mohl vyměnit. Tak, medkit, pětkový náboj, podívám se do inventáře, mám Fast Magazine, ok, First Aid Kit, těch potřebuji nejvíc, protože já jsem hrozný lempl tady na to. Takže tohle bychom prošli, tady asi nic není. Koukám, vidím nějaký světla. Támhle. Támhle to jsou zombíci. Já se podívám, jestli tady nevidím nějaký auto, nebo čtyřkolku teda spíš. Je tady čtyřkolka, takový nákladák a helikoptera, samozřejmě všechno můžeš ovládat. Na nákladák třeba můžeš nechat spadnout drop a potom ho odvést, což je docela cool. Čekaj, já si dám sem, tak. Což je docela hodně cool, to mi přijde dobrý. A helikoptera, nevím, kolik jich je tady na té mapě, podle mě. Hele, tamhle. Ne, podle mě jich je tady jako minimum na té mapě. Podle mě jsou tady třeba dvě helikoptéry, nebo něco takového. Viděl jsem dvě přistávací plochy pro helikoptéru. Takže je dost možný, že jich tu víc třeba není, prostě fakt jenom dvě. Tamhle už padá drop.
ale já si tady jdu vzít tenhle ten nákladák a zkusíme dojet s tím zombíkům, protože vám je chci ukázat. To mi přijde jako fakt hodně zajímavá věc v tomhle Battle Royale. Ty zombíci. A jsou docela kousek. Tam by úplně nemusel nikdo bejt snad. Oni jsou v tom, myslím, že array, myslím. A jsem si jistý, možná ne. Jsou tady i takový perky, který sbíráš, který ti třeba přidají, že máš víc nábojů prostě ve zbraní, nebo že rychlejš přebíjíš. Je tam třeba, že vidíš loot skrz zdi a takovýhle věci, prostě jaký jako bonusové věci jsou, což mi přijde zajímavý. Hele, jsme tady. Už jsem viděl zombíka. Jo, jsme tady. A prostě na Fera jsou v Battle Royale zombíci, jo. Takže já si jdu pro ten loot box, který je tady. Tak pojďte. Tak ale. Kde je ten lootbox? Kde je? Když byl tady, ne? Jo, on je možná na střeše. Wait a second. Kámo, tak jsem slepej? To je ten perk, zrovna o čem jsem mluvil, já se ho vemu. Máme tady dva dokonce. Outlander. Takže si můžeme vzít perky tím, že prostě jenom je použijem, Awareness a Outlander, nevím, co tyhle dva přidávají, není tady žádný popis jakoby těch perků. Tamhle je týpek. Ona mě vidí líp, špíňák. Samozřejmě ty zombíky vidí všichni na mapě, protože je to prostě velký světlo, takže... Takže tady byly dva. 44. Tak to je moje zatím nejhorší místo, kde jsem skončil, kámo. Můžeme spektit toho, co mě zabil, tak se na něj podíváme, jak pořeší toho druhého týpka. A on sem vůbec neběží, takže... Nevím, proč po mně šel, když ani k těm zombíkům nešel. Cením velmi. Jdem dát další hru. Samozřejmě, je tady voda, dá se v ní plavat, takže tady můžete mít i podvodní fajty. Který jsou docela cool, co jsem viděl z traileru. Jestli jste neviděli trailer na ten Blackout, se určitě puste, protože ten trailer je fakt docela dobrý. Tak já si myslím, že teď skočíme někam úplně dozadu do mapy. Někam fakt úplně mimo, protože chci vám ukázat tu zónu, takže zkusíme dolítnout úplně třeba takhle dozadu. Nevím, jestli tam doletím, ale zkusíme to. Go to work. Už jdem do práce. Takže já letím... Tam asi nedoletím, ale doletím aspoň kousek k tomu. Počkáme si, až vyskočí víc lidí, ať máme chill. Když oni všichni možná budou vyskakovat... Do Asylumu hodně lidí skáče. Když tam jako, je tam dobrý loot, ale je tam docela slušná akce. Že já letím a zkusím doletit úplně dozadu. Asi tam nedoletím, ale doletím prostě co nejdál to jde, abych vám pak ukázal, jak vypadá ta zóna. Ale jestli zóna bude na mě, tak vám to prostě neukážu. Že? Jednoduše. Tak třeba vůbec nedoletím tam, kam jsem chtěl, takže půjdem tady na tu benzínku. Tam někdo padá. Proč mě někdo furt sleduje, i když padám prostě úplně mimo? Ne, vždycky zapomenu vypnout zvuky, když natáčím. Dopadnu sem dozadu, doufám, že na mě ten týpek nepůjde. Chci být aspoň chvilku v chillu. Tak jo. Náboj do brokovnice, to necením. Dobře, first aid kitty. Tohle jak mluví, tak si to můžeš vypnout, což je cool, když to někoho sere, tak to jde vypnout. Na konzoli si samozřejmě nemůžeš zvětšit FOV, předpokládám, že tohle na PCčku bude. Chci si to zahrát i jak to vyjde na počítač, protože to se mi bude hrát jako mnohem líp. Což bude teda, hele armor, nice, což bude toho 15. Počkej, já si možná nechám, já si dám reflex, ale dvojkovej si vemu, tak. No a tohle si vemu. A na ní si dám ten dvojkovej. Tak, okej, to vyšlo. Jsme mimo zónu, takže bych tady klidně mohl jakoby počkat. A tam nejdu. Klidně bych tady mohl počkat, já jdu přes ten most. A ukázat vám, já půjdu radši tady spodem. A zkusíme se dostat na nějaký lepší loot. Nevím, jestli tady, viděl jsem v trailerech, že ty lidi třeba skákali i prostě z baráku a najednou měli ten wingsuit. Nevím, jestli ho musíš někde najít nebo sebrat, je tady i grappling hook, který myslím, že je jenom na 5 použitích, takže ho nemůžeš používat pořád, můžeš používat 5krát, můžeš si přitáhnout třeba na střechu baráku a takhle, což je docela dobrý. Pak jsem viděl, že je tady i taková ta vopice z mulťáku, teda z mulťáku se zombíků. Že když ji prostě hodíš na zem, někdo kolem ní projde, tak ona začne mlátit těma činelama a
Pak prostě bouchne po chvíli. Škoda, že nebouchne hned, protože co jsem to včera zkoušel, tak to docela dlouho trvá. Myslím, že třeba 5 sekund, než bouchne nebo něco takového. Takže to je docela na dlouho. 45 náboje, cením. Paranoju? Paranoje, my myslím, trophy systém, to vůbec třeba nevím, co je. To jsem nezjistil, máme tady nějaký granáty, brokovnici nechci, 45 náboje chci, já potřebuji ještě 9 náboje. Máme další, takže si je použiju. Myslím si, že můžeš mít maximálně 4 perky na sobě. Že jich asi nejde dát víc. Nevím, viděl jsem jenom lidi, že použili 4, možná jde dát víc. Tak, máme teď použitý nějaký věci, nevím, co to dělá ta paranoja. To úplně netuším. Já jsem si myslel, že mi to ukazuje jakoby auta na dálku, ale co jsem pak zjistil, tak to úplně tak není. Tak máme 9 náboje. Cením, máme docela v pohodě loot. Není to tak špatný. Graficky se mi ta hra líbí, jako není to špatný. Myslím si, že na to Full HDčku je lepší dohlednost třeba té trávy a takhle. Mám pocit jenom. Takže teď na to 4K je to taky trošku zmenšený, ale zase je zvětšený rozlišení. Takže vy to uvidíte mnohem víc čistě. A teď zkoukám, že ty zombíci mají random lokace, protože předtím, co jsem to hrál na streamu, tak jsem zombíky měl tady na tom majáku, teď tu nejsou. Takže zombíci jsou taky random, že se prostě hodí někam na mapu a nejsou na předem určených místech, což je dost dobrý. 5 náboje vemu, i když je nepotřebuju. Myslím, že maximálně můžeš mít 200 nábojů z toho, co jsem měl a zkoušel, takže 200 nábojů, pohoda. Napište mi do komentářů, jestli tenhle ten mod má mít víc map. Já si právě nejsem jistý, jestli si to pletu s Battlefieldem anebo s Kotkem, že řekli, že Battle Royale bude mít víc map. Já si právě nejsem jistý, jestli to bylo Kotko nebo Battlefield. A zóna už se blíží. Už ji vidím. Takže poběžíme pomalinku takhle k zóně a ukážu vám tu zónu. Ta zóna je docela cool, je to klasická modrá zóna, prostě divná zeď, ale jsou v ní jakoby čísla. Nejsou moc vidět, ale jsou tam, jsou to jakoby Masonovo čísla, což je docela takový cool easter egg, reference, co se mi docela líbilo. A hlavně myslel jsem si, že tahle hra má jakoby hrozně kontentu, z toho traileru vypadala, že je děsně přeplácaná prostě, že to bude fakt psycho ty hry. Ale co to hraju, tak ty hry nejsou tak rychlý, nejsou prostě tak jako akční, tak divný, tak přeplácený, to si spíš jako zahraj Fortnite, jestli chceš přeplácený Battle Royale, tam je to akční jako vado. Tady je to fakt jako v chillu, to mě docela překvapilo, že to není tak hrozný. Na to, co bylo vidět v tom traileru, že to bylo fakt jako extrémní. A jak zóna už se pomalu blíží, takhle vypadá. Na kraji její jakoby nevidí, že by byla kulatá nebo něco. A když se do ní dostaneme, tak se děje tohle. Tak. A teď trošku, když koukáš na tu obrazovku, tak tam můžeš vidět takový čísla. To jsou právě ty Masonovo čísla z Black Opsu. To je docela cool. Ubírá zatím po jednom HPčku a potom asi až bude menší a menší, tak bude ubírat víc, ale takhle ze začátku ubírá po jednom HP. Což je v pohodě. Já se zatím healnu, tak jsem plno. Životy, tamhle vidím nějaký zombíky. Tak se možná pojem podívat, jestli tam někdo nekempí, když nemám žádnou sniperku nebo něco, což... Což není moc dobrý, taky bych dočačenil, ale ze sniperků v Kotku jako neumím. Teď mi přijde, že jsou nějaký droplý frame, že to nejede na 60 teď úplně. Ale jako chápu, když mám takovýhle rozhled. Ale jinak ta hra je fakt plynulá, jako ty dropy jsou fakt takhle jako hodně vzácný. Hlavně se mi líbí, prostě do Battle Royale se podle mě hodí ten gunplay a ta rychlost, co má Kotko, prostě je to fakt takový zajímavý, přijde mi to prostě zajímavý. Není to tak pomalý jako PUBG, ale furt to není tak rychlý jako třeba Fortnite. Prostě je to dobře udělaný, jako mě to baví. Mě to fakt hrozně baví, já jsem se toho bál, nejdřív říkám, ty ve Kotko bude mít jenom Battle Royale, prostě nebude mít žádný single, co to je, ty fakt chtějí prostě prodělat co nejvíc. Teď to hraju a mám tu hru předabledenou jenom kvůli Battle Royale, protože je fakt dobrý. Nevím, jestli jsem sám, co si tohle myslí, ale přijde mi fakt cool, jako. Hele, supresor. Si možná vemu. Tu sniperku si brát nebudu. Máme bagel, mi zvětší o 5 políček inventář, takže můžu teď tahat víc věcí. Armor 1, mám jedničkovej, pohoda, nikdo mě nehytnul. Měl by být v cajku, 45 náboj, za chvilku budu mít max, další backpack nepotřebuju, děkuji moc, nic tady není, hajzl akorát. Další 45 náboj, děkuji moc. A ještě se podíváme na střechu. Medkit. Jsem v zóně, další je kousek, takže to je pohoda. Extended barrel si dám sem, protože tam už mám tlumič. Myslím, že mi to nic nehytne, ale myslím si, že hitlo. Nevadí, healu mám spoustu. Já si myslím, že tenhle gameplay nikoho nezabiju, protože jakoby tenhle Battle Royale mi na konzoli fakt nejde, kámo. Jako když hraju normální Kotko, pohoda, prostě někoho zabiju. Ale jak hraju tohle?
vůbec nikoho nezabiju. Podle mě je to taky tím, že prostě já si jich nevšimnu tak brzo, jako oni mě. Když si jich všimnu dřív, tak jako možná ho párkrát hitnu něco. Ale úplně jakoby nejsem v tom dobrý. Armor level 1 zase a další medkit. Nevím, kolik je max medkitů, kolik můžeš mít, ale jako nacházíš jich fakt hodně. Už jsem viděl jednoho týpka v helikoptéře, když jsem to včera hrál, ale od té doby nic. Ale jenom jednou jsem viděl. A co se děje? To zní jak helikoptera a normální letadlo. Samozřejmě můžeme dělat ty klasické skluzy, jsou mulťáku, můžu si lehnout do trávy. Tráva takhle zblízka vypadá děsně odporně. Ale takhle, když si jako vysoko, tak je docela v pohodě, jak je pěkná. Je jich tady jako hodně. Hele, kámo. Cože? Proč? Ani mi nevadí, někdo mi včera v chatu psal, že jako, že ho hrozně vadí, jak je to futuristický. Mně přijde tohle v pohodě, jako, nenacpali jsem běhání po zdech, jetpacky, nic takového, takže tohle mi přijde v pohodě, jediný, co to je futuristický, jak jsou prostě zbraně. Jinak prostě mi to přijde fakt jako v pohodě, není to tak hrozný. Jako kdyby to bylo víc futuristický, bylo by tady to běhání, nějaký ty exosuity, jakýhle věci, tak už jako, to je blbý, ale zvolili to tak jako optimálka. Jako není to tak hrozný. Kámo, je někdo u té helikoptéry, nebo prostě je prázdná, ale tam běží týpek. To úplně nehytnu s touhle zbraní, na takovouhle dálku. Já neumím prefirovat, vůbec ale. O, já jak mám toho lurkera, tak chodím... Ta helikoptera bouchne. Tak chodím jakoby rychle skrčený. Kámo, ta helikoptera bouchne. Ty vole, ta zóna, jak je nejdál, tak to běžím rovnou třeba. Náboj mám docela v pohodě, dostatek. Ale cenil bych další perky, no. Tady někdo byl už, to je proskučený oknem. Týpek, viděl zo? Tamhle špiňák. Rozkoč to, ty idiote. Už jsem si myslel, že chcípnu, ty vole. Už jsem si myslel, že umřu, kámo, dobře. Mám aspoň jeden kill za tenhle gameplay, jsem spokojený. Aspoň jeden kill, jsem velmi rád. Takový jakoby... Takovej hajzl kill, ale... Pohoda. Taky má armor 1 jenom. Tak vůbec jsem ho v té trávě neviděl, jak tam byl ten stín, vůbec ale... 13. Vůbec jsem ho neviděl, kámo. Tam byl schovaný hajzl. Nebo ten stín byl na něm, takže jsem ho neviděl prostě. Aspoň vidíte, jak vypadá spek. Nemůžu přepínat mezi hráčema, což je docela škoda. Brokovnice je tady hrozně OP, jako je v klas, jakoby v kotku zvykem. Prostě jak hraje... Ale to helikoptera. Jak hraješ Call of Duty mulťák, tak prostě tě strašně vytáčí ty lidi z Brokovnicí. Tady je to stejný. Ty lidi z Brokovnicí jsou prostě OP, fakt tě zabiju. Já jsem měl armor, myslím, že trojkovej. Plný životy, možná jedničkovej, nebo ne, já jsem možná neměl žádný armor a měl jsem plný životy. A týpek mě prostě vypnul na jednu ránu třeba z 5 metrů z brokovnici. Říkám, tak cože? Tak týpek je docela OP. Asi měl na tu jednou broxnu, ale prostě jednou ránou? Jako zblízka chápu. Ale z 5 metrů? To jsem jako docela nechápal. Kam bych mohl skočit? Mohl bych vám ukázat to Asylum, ale... Tam jako dost lidí, takže možná vám ukážu to Asylum, zkusíme to, třeba tam umřu hned, stejně už ten gameplay točím docela dlouho, takže zkusíme Asylum. To jsou zvuky prostě nejlepší, kámo. Je to totálně zničený barák, jako prostě se zombíku. Úplně, úplně přímo, prostě podle mě ten stejný. Nevím, jestli lidi skáčou jenom z jedné helikoptery, nebo ze všech, podle mě vidím vylítávat jenom z jedné. Jako z těch dvou, ale vidím podle mě jenom z tý mojí. Nevím, podle mě jenom z mojí vyskakuju. Věc, já možná vyskočím trošku dřív, ať tam dolítnu. Třeba u toho Rivertown. Támhle už vidím Asylum dole. Přímo pod mojí helikopterou teď je. Tak asi skáču. Předpokládám, že tam sám nebudu, protože to je docela jako lokace, kam skáče dost lidí. Takže tohle bude asi rychlá hra. Zabil jsem jednoho člověka, takže aspoň něco. A jsou tu zombíci zrovna. No, tak to je docela na hovno. To úplně neříkám nic, ale to není úplně dobrý. Čau píčo. Jak nikdo nedopadl z nich na střechu? Dobře, tady není žádný loot. Kámo, tady nic není na té střeše.
To jsem hrozně spokojený teda. Tady fakt nic není. Já si možná zkusím doběhnout tamhle do toho baráku. A jsem úplně mimo zónu. No nic. Tak jsem ho ani neumlátil, to je jedno. Viděli jste, jak vypadá... Nevím, kolik jsem mu ubral. Podle mě jsem mu aspoň něco musel ubrat. On se healnul. Tak jsem mu nic neubral. A dvakrát jsem ho plesknul. Dvakrát jsem ho plesknul. No nic, já se takhle s váma rozloučím pro Call of Duty Black Ops 4 Blackout mod. Battle Royale mod pro Call of Duty, který za mě 9 z 10. Fakt je dobrý, ale těším se, až se zahraju na PCčku, než na konzoli, protože mi to fakt na té konzoli nejde vůbec, ale jste teď mohli vidět, dal jsem jeden kill, prostě mi to na konzoli nejde. Takže si to chci zahrát na počítači v klidu, s někým, předpokládám, že tohle, nebo jako vím, že tohle bude prostě s někým, to bude hrozně dobrý. Protože většina Battle Royale je prostě s někým dobrá, když to hraješ sám, tak je to taky jako nudnější. Ale uvidíme ve full verzi, jestli tam bude víc jakoby kontentu, různý odemykání levelu, tady podle mě zatím neleveluješ nijak. Už jsem zahrál jsem fakt přes 10 her a mám furt level 1, jsem tam v půlce, což si myslím, že ve fullku bude trošku jinak udělaný. Samozřejmě si tam budeš moct mít vlastní emblémy, kartičku a podle mě nějaký skiny a takhle tam budou, takže na to se těším docela, až tam přidají víc věcí, teď je to beta, takže tady prostě nic není. Ale na tu full verzi se těším, vychází 12. října, což je docela brzo, mám to předobjednaný, takže si to určitě zahrajem na Twitchi, takže si nesledujete můj Twitch, twitch.tv/adanas599 a můžete čekovat a ještě nezapomeňte sledovat můj web rodvelden.com, kde najdete videa o pár hodin dřív, třeba tohle kotko tam hned jdu teď vyrendrovat a hned ho tam uploadnu a na YouTube vyjde až tak třeba ve 4, takže tam bude o 3 hoďky dřív asi. No nic, já se sám takhle rozloučím, pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, sdílet to, nebo se uvidíme u další videa, který bude snad co nejdřív, takže dobrou noc, čágo, běžte si zahrát Call of Duty Blackout, je to dobrý, věřte mi. Tejde, doufám, že si to zahrajem. Já se s vám loučím. Čágu.